pankáči údajně nosí číra. Ne, podle mě pankáči nosí výraz nadšení, když se proplouvají světem. Město, moře, stavení. Znamení štěstí, blažená tvář, uštknutí štíra. Prometeus ke kameni přivázen a orel jsou játra, která mi alkohol vyklovává vážení. Ke zvážení jsou příznaky kalby a přírazy na dívčině pánvy. Známy? Pank je had, plazí se po stromě a jablko poznání zas pojď do mě. Vyveď mě na chvíli z ráje, ať ve mně zas anarchie zraje, ať chvíli vládne. Ústa mi po prvním soustu zaplavila síla nicoty. Špetka nihilismu, předpony negativ, ne, dis a kontra. Monstrozní nic vše naplňuje, ostatní na dně flašky hledají autopilota, ale punk v tobě se z posunu vědomí nechce vymotat. Punk je stav. 3 potahy z Anatolovy trávy. Zbavující mě posledních zbytků příčetnosti, nezbytný k životu v přítomnosti. Už zas se pohybuji na hraně v bráně temnoty, ale na správné straně, a než se rozjedním, objevím v rozvlněných tapetách klenoty. Jen já a ty. Jsme post, protože post lidi, post pocity, post doba, post život, post perspektiva, kterou definuje potřeba prodat, a punk je prost pokrytectví, zní jako post hudba z Filipičova kabinetu, připomínka, že teďka jsme tu. A tak se zase potřebuji oddat. Odplout, odplout, odpoutat vnitřní zvíře do proudu, pojď plout. S dybima se mnou snít do baru nad Viktorkou. Historka za historkou. Ve 4 ráno myšlenky letí ostře po litru kafe. Už zase. I chvíle punk, i hateke trunk, jsou ich binke trunken kleine. A punk mě zajme. Tak hrajme čardáž dalších pár hodin. Jsem kalící kajícník na misi, kalící ronin na misu kocoviny. To pankáči mě zbavili pocitu viny a osamění. Poprvé patřím do útulku podivných bytostí, kde začalo být relevantní topit se v lítosti. Očistit se nelegálními suplementy už nenese stigma. I ona je krásně divná. Znavená všedním životem, takže když potom spojíme astrální těla v androgyna, naše uzamčená skřínka Pandořina je stejná. A Iggy Pope, punk ve zdejší dejšná. Kde domov můj, už je mi jasný. Prosíš mě zasni. Je to špinavý, divný a krásný. Procházím trvalým plameným křtem. Už našel jsem punk a domov. Můj domov, můj punk je slam. Děkuju.